No, už vypadá, že by to mohlo jít. Tak to jsem z toho blázen, proč to teda nešlo? No, už to jede. Normálně takhle jsem to tam viděl v tom náhledu. Kliknul jsem na začít vysílání a černá barva. A teď jsem to trochu proházel, přepnul, že to bylo úplně stejný vlastně a už to jde. No nic. Tak, já jdu teda konečně pro ten tank. To bylo jenom takový cviční se projetí. Teďka už, protože se to na poprvé nepovedlo, že jo, já jsem na třetí ostrov úplně zbytečně, tak teďka to vemu na čisto. Rovnou si vemu lepší auto. Tak, teď už obraz vidím, takže ho vidíte i vy. Tak je to dobrý. Jestli si to nevymyslelo zase ještě nějaký jiný problém. Já jsem zkoušel, já jsem si totiž koupil ještě i mikrofon. Ale abych nemusel mít tady ty sluchátka furt. Protože oni jsou hrozný. Jenže tyhle ty sluchátka jsou připojený do USBčka, takže ono to má vlastní zvukovou kartu. A proto ten zvuk je dobrý. Jenže ten mikrofon, co jsem si koupil, tak ten má normálně jacka. A to PCčko to nějak ruší nebo co, a je to hrozně jako nekvalitní. Ale není to tím mikrofonem, no. Je to podle mě je to tím vedením toho jacka, takže to ještě budu zkoušet, jak to půjde. A když to nevyřeším, tak to vyřeší až nový počítač, který si chci koupit. Snad to vyřeší teda. Měl by to vyřešit. Protože ještě před tím mikrofonem, už asi před půl rokem, jsem si koupil nový sluchátka. I s mikrofonem. A ty jsou taky na jacka. A tam je taky ten problém, že to prostě ten zvuk z toho je špatný. Respektive zvuk z mikrofonu jako takovýho by byl... Vlastně nevím, jaký je. To bych musel zkusit někde na nějakým jiným počítači. Ale vrčí to do toho, jak to chytá ty ruchy z toho počítače. Já jsem si chtěl třeba na tabletu jsem chtěl zkusit, jak ten mikrofon nahrává, protože tam nic nevrčí, že jo, nic se tam netočí. Tam to nemá ani ten disk točící se, jenže na tom to nejde, protože na tabletu, jak jsem si vygooglil, fungují jenom mikrofony, které jsou určený pro iPhone, na tom mém tabletu, který mám. A ty jsou zapojený nějak jinak, ty mikrofony. Takže tam to nešlo. Tam jdou akorát sluchátka zapojit. Jsem ani nevěděl, že je možný zapojit mikrofon do jacka, který s tím není kompatibilní. Jsem myslel, že všechno zapojitelný stejně. Všechny mikrofony, co jdou do jacka, že jsou stejně. A nejsou. Takže, teď to tady trochu rozmlátím, abych viděl, co se bude dít. Se stačí dotknout nějakého auta a už to bouká. Ale můžu trefit. Tak. Něco si tady přejedu. GTA 2 šly krásně přejíždět ty auta. A tady asi nejdou. Tady je prostě rozjedu. Ale nepřejedu. No, zatím jsem toho zničil už teda jako dost. A teprve po mě jdou jenom dva. Popeláři. Hlavně mě zajímá, jestli mě opravdu nemůžou zničit jinak než tím plamenometem. Tady nakrhájel jsem tady lidi, naporcoval. A tohle je blbý, když mě tady takhle jako přibrzděj a oni mě vytáhnou, no to jsem přesně čekal. Naštěstí to není polda. Uvedu jim. Oni zdrhli, lekli se poldy, tak dobrý. No už tady jde po mně vrtulní. Promažu pásy. Tady přejdu pár lidíček. Já bych trošku přibrzdil. Vrtulník do mě zatím nestřílí při těch třech hvězdičkách. To už by asi střílel. No, už jsou tady čtyři, takže teďka už bude střílet. Oni mě i dojedou, nabůraj oni do mě a vybouchnou. Hezky tam zajel. Se o mě zabíjej.
Jeden dotek a je mrtvej Polda. Teda, myslím s autem. Armáda nepojede, ještě dvě hvězdičky na armádu. Tady bude asi nejhorší to, že prostě oni mě takhle zablokují. Já zkusím, čímže se otáčelo to dělo. Abych si když tak mohl trošku rychlejš rozjet. Vystřeje dozadu. To možná pomohlo. Tam na most nepojedu, tam bych spadl. Tak. Trošku se rozjedu. Speciální dělovej pohon. Ještě jednou jezdu. Podívám se na dozadu, co se tam děje. No. To ale pěkně jsem to rozjel. Bych chtěl si s tímhle skočit. Tohle nevytočím, asi mám takový dojem. A jo. Sakra, to je rychlost. A ještě zrychluju, ano. Za chvíli vzlítnu, ne? To je šílený. Smyky s tankem. Ne, stůj. O, dobrý. No, rychlosti se to nebojí. A už je tady armáda. To je to auto, který potřebuji ukrást. Tady to, co se o mě zabilo. No, takže zatím žiju. Vypadá to, že opravdu budu nesmrtelný. Takže já zkusím tohle tanky. Já zkusím rovnou zamířit ještě teďka na ten první ostrov. Že nevím kudy. Tudy asi ne. Přesně na druhou stranu bych řekl. Musím takhle otočit. A je, tanky. Ty se o mě nezabijou. Aha, tak na druhou stranu ne. Nech mě. Tak tudy taky ne. Tam bylo taky zaparkovaný to auto, co potřebuju. No, už vím, kde jsem. Sandlands a na konci doprava. No, přišlápnu na plyn. A už je dobrá rychlost tohleto. Ne, já jsem myslel, že vím, kde jsem a já to nevím. Nevadí, záhnu tudy. Velký ovo mě bouchlo. Dokud mě někdo nevytáhne z tanku, takže jsem nesmrtelný. Si myslím. Že to se může brzo změnit, že mě opravdu vytáhne. Tam tady moc nechodí teďka už lidi, policajti, se zdá. Že už, že by jezdili jenom tyhle. Jenom tankisti. Nějaký civilista. Tak teď už jsem na správné cestě. Musím se trošku přibrzdit, abych to vytočil. Tak. A tady si skočím. Tady si chci skočit s tankem. Můžu střílet i druhým kontrolem, to by bylo pohodlnější. Nemůžu. Mohl bych si to předělat, ale to je dobrý. Ježiši, teď dělám rekord, nebůrejte do mě. Ježišmarja. To jsou parhanti. Chvilku mě nechte, ale moje auto, co chci. Teď ho krást nemůžu, to bych tam nedojel. Já nemám sice tu rychlost, ale stejně si skočím. Zvláštní poloha. To nedopadne dobře, už jdu krást druhý tank, už to vidím. To budu na střeše. To přežil, dobrý. Ježiš, to nejede. Třeba kousek tak a dopředu. Tady neprojedu. Sakra! To musím obět někdy. Tak. Dobrý, už jsem zase na cestě. Takový nitro. Tankový nitro tohleto.
rovně. Sakra. Nějaký tvrdý keřík. Nechte mě. Něco za mnou jede. Já to vidím. To bude tank, když to nebouchlo. Tak. No a teďka jsem chtěl zajet sem. Jestli ty auta vojenský pojedou za mnou až sem, ale to asi ne, za mnou jede nějaký tank, jo. Takový dojem. Ne, to je vrtulník. To je mě svítí. Sem asi nic za mnou nepojede. No, na druhou stranu je to dobře. Takže já musím jet blíž. Abych je nalákal. Aspoň mě tady nebudou otravovat. Tohle je ale tank, který mě tady otravovat bude. Odprásknu. Já ho neodprásknu. Já ho vlastně nemůžu zabít ani tímhle. No, to jich osamí něco ohnivýho. Takže si dám dělo zase dozadu. Takže s tankama se nevypořádám. A o obědu. Podívám se, jestli tam dokážu sebrat, jestli je to vůbec reálný, sebrat nějaký to jejich auto. On se za mnou drží. No. Že problém je, že já i kdybych ho ukrad, tak stačí, že do mě drkne nějaký tank a hned mi to vybuchne. Tak co? Tady nic nejezdí, tady je úplně bezpečno, poměru všichni a tady se nic neděje, jenom vrtulník. No, tank. Já jsem teda čekal nějaký větší masakry. Zase tank. Jsem to už nepřehnal. Jsem jim všechno zabil, už nic nemají. Nějaký zátaras, něco si tady ukrást. Jede rybák, toho nechci. Hele, tady. Tak mě vytáhne, sakra. Ty jsou gangstři. Já to musím projet. Nemůžu to krást tady. Tady to nejde. Musím jinam. Je někde na kraji. A hlavně co nejblíž. Tak daleko tam bych nedojel. Musím blíž prostě. Šlápnu na to. Ne, hlavně se nepřevrátit. Tak, tady jsem v bezpečí. Je to teoreticky, nebo on se... Já myslím, že to byl tank, sakra, to jsem mohl nějak... No, tamhle je tank, to je blbý. Je, chudák. No, tak teď se tady objev někde. Tam nemůžu dojet, tady všude hlídají tanky. Za mnou jede, jeden. Ono by bylo dobrý, kdybych to ukrad a hned si vzal tady podplácení půdu někde. Aby ty tanky zmizely. To by taky možná nějak šlo. Teoreticky. Že pak se tam se objeví všechny ty šílení půdové. Tak to mě. Mě někdo vytáhne tady, tady jsou zvíjí. Dobrý, žiju. Rozjedu pár lidíček, tak. Sleduje mě? Sleduje, sakra. Já to nevadí, abych ho zablokoval. Že nic tady nejede. Dobře, tak po téhle ulici asi nejezdějí ty normální vojenský... Dále, post. Se. Tank tam něco vyvádí. Tanku tady drandí hodně. Že oni samozřejmě tanky poměrou, protože mě chtějí zabít, ale tam ty auta jsou většinou udělané jako blokády.
Takže ty asi, no, no ale předtím taky jeli po mě. No už jdu po mě, ve dvou, jasně. Hele, mě to hoří. Oni kecali. Dej mi to. Můžu ukrást tank cizí. Nemůžu. Sakra. A najednou jsou tady poldové. Kde se tady vzali? Jdou se radši pozdět. Pryč, já mám 4. No, to je konec. Pryč. Proč tady není žádný auto? No, teď se tady spavnul uprostřed silnice. No, tak takhle by to nešlo. Tak plán to byl zajímavý. Ale že by se to teda jako povedlo, se říct nedá. Samej tank a žádný to auto, co jsem potřeboval. Ale kdybych to zkoušel dostatečně dlouho, tak by se to asi povedlo. Ježišmarja. Jsem si vzpomněl, že jsem ještě nevyzkoušel misi tady za Poldy, tak si to chci teďka vyzkoušet a on mě hnedka vidí. Kde je tady nějaký ten podpláceč tady v té uličce? Tak, dobrý. Takže teď zkusím ještě misi za Poldu. Domobrana. Eliminuj hrozbu zločinu. Podezřelý byl naposledy viděn. Mám někde. Mám ho na mapě, tak je to dobrý. Šiš. Dobrý, už to mám pod kontrolou. Mě zajímalo, jestli ho zajedu. Nebo co s ním mám udělat. Pojede v autě. No jo, jede v autě. A co s ním? Toho mám jako zničit nebo co? Tak ho mám asi zničit tímhletím. A nemám ani... Kam šel? Dolu. A nemám ani zbraně. Co tady budeme jezdit do kolečka? No fakt tady budeme. Že bych ho nějak zablokoval, to ne. Já ho mám asi zničit. To předpokládají, že budu mít zbraně. Že mi ukrá brokovnici, kterou jsem dostal, když jsem si sedl do auta. Jako bonus. A nebo z okna bych ho měl zastřelit. To teda nevím. Tědy jak blázen. No vytáhnout ho z toho auta. Bych ho musel nějak zastavit nejdřív. No kudy jede, co dělá. Vystoupím. Co to bylo? Ale splnil jsem to. No tak. Ale teď jsem nezjistil. Jo, splnil jsem to, takže jsem ho měl asi zabít. A já mám dojem, že jsem to splnil ještě dřív, než to bouchlo, než umřel. No nevadí. Aspoň jsem to vyzkoušel. Ale tady to bych si mohl vzít. To je lepší než dodávka. Tu brokovnici nemám, protože jsem umřel. Tak. Ještě jednou bych si vzal ten tank. Vyzkoušel to. Ještě jednou. Jestli mi se to povedlo tentokrát. A je právě blbý to, že jakmile vylezu z toho tanku, tak se všude objeví policajti. Ale když jsem v tanku, tak nikde nikdo není. A hlavně jenom ostatní tanky. Málo tam ty nákladňáky, který potřebuji. Takže ten... Teď musím doprava. A jo, doprava. Musím mohl jet tím, tou levou silnicí, to bych tam byl blíž. A pak bych si když tak mohl ještě střihnout jednu tu vedlejší misi, jak jsem měl sbírat ty gangsterský auta. To bych mohl taky zkusit ještě jednou. Ať tady nejezdím jen tak na blind. A to vem tentokrát tudy, abych se tam nemusel vymotávat. No, to bych to objížděl. Musím sem doleva. Doprava.
rovně skoro. Takhle rovně. Tak, teplákář to schytal jeden. A jsem tady, tohle jede dobře. Není to nějaký speciální auto tohleto. Než ty obyčejný hamrové. Do toho ještě jednou vlezu. Patriot normální. No ale jde dobře teda. Ale asi radši vemu zbraň, kdybych musel vystoupit. Bazuku si brát nebudu. Tak. Zahladil jsem stopy. Připravím si turbo. Tak. A jde se na to. Trošku to rozjedu. To mám nakřivo. Tak, teď je to ono. Co z toho něco takhle rozjedu. Takže tank není nezničitelný. Nic takovýho, jenom hodně vydrží. Nebylo divný, že by šel zničit jenom molotovama. Molotovama. Tohle se nemělo cenu vyhýbat. Nebo plamenometem, jo. Proč by plamenomet ničil tank? To je nějaký divný. A jako může mít ten největší účinnost, nějaký herní způsob, jak zabít tank. Rychlejš než normálně. A jak jste viděli, tak i když tam nikdo s plamenem nebyl, tak mě to prostě stejně sejmulo nakonec. A znova si skočím. Třeba mě tentokrát nebudou otravovat a skočím pořádně. No, ale to bych musel jít na správnou stranu, že jo? On ten tank vlastně nemá pásy, on má kola. Takový zvláštní tank. Ale nějaký nový počasí, jenom mlha. Je vidět, ale je mlha. To jsem ještě neviděl za celou dobu, co hraju. Tu jsem to rozpálil. Jsem jel až moc rychle, co je. Jsem zajel do mlhy, že jsem ani nebyl vidět. Že mě to pořádně nezvedlo, ten skokánek. Se to podruhý zpomalilo. A sakra, to nevypadá dobře. A jo, dobrý. Ale po mně nikdo nejde. Proto mě nechali bejt, když po mně nejdou. Já musím zase... Čekaj, když se podívám sem dozadu. No, tam neprojedu, musím tudy. Dva skoky v jednom letu jsem udělal. A ještě k tomu tankem. Takže tam přejedu půl města. A nikdo po mně nejde. Co to je tohleto za Morrisy? Co tady člověk musí udělat, aby po něm šli? No, jeden poldá, to musím ještě omylem ujet. Já mu to musím vzít tady přes. Ne, tudy jsem to nechtěl. Jsou ty poldové. Ne, teď mě vytáhne gangster. Rychle to rozjet. Tamhle tudy. Dobrý. Tady bych si mohl skočit nahoru. Ale tam jsem jednou skákal. To mi stačilo. Já jedu blbě. Já bych si mohl nakoupit nějaký zbraně. Ale všechno, co mám, to už... Všechno, co potřebuju, to už mám. Polda. Rychle se rozjet. Dobrý. Tak, tady to projedu kolem polišů. Když tak někoho sejmu. Škoda, že jsou za plotem ty auta jejich. No konečně jdou po mně dva. Už se to bude jenom zvyšovat. Jako když je budu takhle zajíždět hezky. Odpočívají přímo před tankem, to není dobrý nápad. Tak pojďte, kde jste? No, pojď. U mě mine. Já jsem se spolehl na to, že do mě nabourá. Šiši, takhle se bourá. Abych mu všechno ukazoval tomu Fordovi. No, ten už to uměl, konečně. Hele, to ještě hoří vrak, ještě bouchne. Někdy to auto bouchne dvakrát. Tamhle polda. Jseš odsouzený. Tak. Tam byly nějaký kůžely, tam se podívám jenom tak jako.
letmo, dokud... Ježíš, teprve dvě hvězdičky, člověk se tady snaží. Ne, tady to nebylo tamhle. Jo, tam jsem minule měl vlastně tu misi, mám takový dojem. Jo, tady byla mise, to tam nemusím jezdit. No, konečně tři hvězdy. A teď se mi to nelíbí, tady jsem zaseklej. Radši pojedu tudy. Musím furt udržovat nějakou rychlost. Byl bezpečný. Tak, ne? Tři hvězdičky, ještě jednu. Ještě potřebuji jednu. Aby se dělo něco víc. Aspoň ty FBIáci, ty už jsou úplně šílení. Ale mně to přijde, že teďka ty hvězdičky mi přibývají opravdu, jak když nepřibývají. Ono to asi nepočítá ty poldy, který zabiju, když vybuchne celý auto, oni musí nejdřív vylíct. A pak, kdybych je zabil, tak pak by se to počítalo mnohem víc. No, teď tady už jsem jich zabil takový hromady. Ale to nemůžu riskovat, protože když zabrzím a oni vylezou, tak mě proklouznou mezi prstama a vytáhnou mě ven a... Ale konec. Tam na zemi tam byla obkreslená mrtvola a přitom tam z mrtvoly byla jenom nula. Zajíždím trošku lidí ještě. Cože? To zastavilo. Zdar, nechceš někdy zase natočit let's play nějakýho gamebooku? Chci? Já jsem to ještě nedotočil totiž, já jsem to jenom načal, že se mi to hrozně blbě natáčelo. Jsem na to neměl kameru pořádnou a jsem to natáčel přes mobil a tak. Takže to chci ještě dotočit. Teďka už mám lepší kameru. By to mělo být ještě... Potřebuju jsem si objednal redukční šroub, abych mohl a rameno, abych mohl na to rameno přidělat tu kameru, aby to drželo a bylo to v pohodě. Tak jsem si zrovna dneska objednal ten šroub. Protože na ramenu na mikrofon mám jenom takový ten tlustej, to je 3,8 velikost. A na to nejde přidělat normální foťák nebo kamera nebo cokoliv, ty mají menší závit. Až to budu mít, tak bych si to nějak připravil a dotočil to. Já jsem to od té doby, co jsem to přestal točit, tak jsem to ani nehrál, takže vůbec nevím, jak to může skončit. No tak jak dlouho tady budu jezdit? Já je musím nechat fakt vylíst, nebo já nevím. No, už si myslejí, že na mě nemají, tak jako dělají, jakože... No konečně, ty tady zajedu normálního človíčka. A zvýší se mi hledanost. Ale když zabiju 4 nebo kolik je tam, nebo 2 poldy v autě. To jim moc nevadí. Nějaký zátar asi, kdyby tady udělali, ale tady na tom malém úseku asi neudělají. To bych musel se někam vydat dál, to se mi moc nechce. Ale asi budu muset, protože takhle bych tady byl do rána. No a je to asi mate, že tady jezdím takhle. Kdybych jel přes most, to by bylo. A tam bych se mohl lehce zaseknout. Ale kdybych to... Když to je nebezpečný. Já třeba bych počkal, až oni vylezou, ty poldové. Já tady zastavím. A on mě vytáhne nějaký úplně cizí polda. Co za sebe vraždili? Co to tady blbnou? Neumí jet rovně. A už jsem zase tady. Jsem tady z té křižovatičky pryč. Oni mi ten tank za chvíli zničejí, ještě než mě stihnou úplně hledat. Tak zastavím. Vylezte. Ale... Dobrý, tak. A teď zase nevidím. Jde. Zastřelím, dobrý. No, složitá akce jak ničemu. Tak já musím zajíždět lidi. To je aspoň normální lidi, to je, se mi zdá, že je to mnohem... Jako... Potom jdou víc, než když ničím policejní auta i s lidmi. A hele, zátaras. Tohle auto taky potřebuju. Jenže jak bych ho sakra teďka ukrat, když tady jsou všude poldové. Jdu, mě vytáhnou. Dobrý. Sakra, jak to udělat? Jedno rozhodně přejedu. Teď je teda nechci zabít. Jedno zničím. Vystoupím, vystup.
Musí to... Rychle. Oni mě vytáhnou. Dobrý, mě vytáhli. A teď to přežij do garáže. Vypni tu houkačku, ne, to jsem nechtěl zapnout misi. To mě nabůrá, jasně. Teď už jsem tady skoro, nechte mě. Jenom zajet tady dovnitř, tam už bude větší bezpečí. Do prčic. Dobrý, jsem tady. Teď je se třást. Teď to vemu takhle dokola, stichli, je to dobrý. Vrtulník mě tak bude otravovat. Nepojedu tudy, tady je to moc blízko. Dám to tudy. Tak. Nejsou tady? Nejsou, dobrý. Jo, tak jedno auto jsem ukořistil. A teď rychle pryč. Ježiš, to není, já jsem chtěl nastoupit do toho přívěsu. Tak. A teď nemám tank, sakra. Ale mám auto, to je důležitější. Tank si můžu vzít vždycky. Jestli tady, on tady možná zůstal. Ale já se k němu nedostanu tady s tou krabicí. Teďka umřu. A hlavně, že mám auto. Už zbývá snad jenom to poslední. To vojenský. Nákladní. Už to rovněž je. Já jsem to ten tank nechal. Tak dostal jsem prachy za to auto. Tak z toho už se nedostanu. Takže teďka co? Teďka můžu si jet, můžu umřít. Takže to... Já to zkusím rovnou zajet na ten ostrov. I když takhle po mně jdou. Tak v životě nedojedu. Ale i když umřu, tak bych se objevil aspoň na tom druhém ostrově, že by to bylo blíž. Zobal ze zadu, asi jo? Slyším nějaký rachot. No jo, jiskry se tam dělají za mnou. Do mě klofe. Už mě rozhodil. Přežil to? Přežil. No zatím žiju. Ku podivu žiju nějak dlouho. Ještě s takovouhle krabicí. No zase na druhou stranu ona je... Asi výdržná trošku. Sice a pomalu taky úplně nejede. Tady starou cestou. Tady bych se mohl přebarvit. Ale to já nechci. Kdybych to náhodou přežil k tomu tanku, tak zase bude výhoda, že už mám 4 hvězdičky. Nebudu muset nabírat od nuly. Ale tentokrát už vím, jak bych to udělal. Bych zajížděl jenom lidičky, protože ty auta to moc nepřidává. Mě nikdy nenapadlo, že budu vymýšlet, no, to jsem se bál, jak získat co nejvíc hvězdiček. Takže je to problém. Akorát jsem nastoupil do opačního směru. Tak dobrý. Ještě, že ty stromy malý jdou projíždět. To je dobrý, že se tam člověk nezasekne. A ne jako v GTA jedničce, kde se člověk zaseknul pod stromem. To byl největší oprus. Za mnou furt někdo jede. A mě sem pustí, ale Poldu sem nepustí. Zavřete rychle. Vstoupím. No, jsem došel až do tanku. Zázrak. Jsem nečekal, ale on tady fakt čekal před bránou. Ctí vlastnický právo, že nemůže na cizí pozemek. Tak čekal před bránou. OK, paráda. Moc mě to totiž bavilo. To je ještě reakce na ten gamebook. Jo, já jsem myslel, že na to ani nikdo nekoukal. Tady lidičky, hodně lidiček, to si tady zajedu, tak. No, tak to vemu tady. A už se to zhoršuje, už tady je FBI, ale jejich auto už mám. To musím trošku rozjet. Tak, sakra, uměte.
Oni se tady ještě střílí po sobě policajti s gangstrama. No ale to není moc dobrý nápad. Tak nejdřív dělají zátarasy z těch velkých aut policejních. A teďka se tam postaví ty malý FBI-ácky. A myslí, že to bude lepší. Tak jsem tady. Tady vždycky nevím, myslím, že doleva teď. No a už jdou po mě všichni. Tak, to krásně vyšlo. No a teď to nejhorší. Chytit to vojenský auto. Nákladní. Když tady všude budou po mně slídit nepřátelský tanky. No tamhle to zrovna jede, tady se převrací, nevím, co tady vymýšlí. Tady to není on. Nebo je to ono? Ne. Já ho ani nepoltám, sakra. Já myslel, že má tu plachtu přes celý auto. No tak já teďka ještě ani nevím, jak vypadá. A to bude asi on. Prostě by tady nespawnovali normální auta, který tady jezdí normálně. Ty vojenský. No, tak jsem zase v té situaci, jako jsem byl. Hele. Tak se za sebe vraždil. Tamhle to bylo taky. Ať to bylo, co to bylo, už to zmizelo. No, tak ten se zabije. Jo, ten byl. Ten měl krytou korbu. Takže jak říkám, ani kdybych ho ukradl tady odsaď, tak já tam prostě nedojedu. Mně přijede tank nějaký. Tady bych ho potřeboval chytit. No, on se o mě zabil. A už tady dva tanky. A ještě k tomu se tady vyrojí všude ty policajti, který tady teďka nejsou. Což je teda zatím dobře, protože aspoň mě nevytáhnou z tanku. Hele! On je tam schovaný. Potřebuji nějak ukrást. On se převrátil, to je blbec. No tak to je blbý teda. Tak hezky tady byl schovaný. Tady zabiju. Zpátky do tanku. No, tak jsem se prošel. Jak to? On mě zatknul v tanku. Protože já tam nemám dveře, já jsem je měl urvaný. Nebo on tenhle tank je asi ani vůbec nemá. A něco zmuchlanýho jako dveře jsem tam viděl. No tak, no aspoň jedno auto jsem tam dostal. Zase nevodevřou, já nemám žádnou zbraň, když sem vlezu, dostanu brokovnici. Kterou si teďka nemůžu vzít. Až vylezu. No, takže to, jo, ještě tu misi, ještě udělám misi. Tady je ta mise sbírání balíčku. To je těžký. To bych asi neudělal. Ale můžu to ještě jednou zkusit. Když už jsem tady, já to zkusím. Tudy ne. Tudy. To mi si kradení těch aut bych mohl udělat. No, jenže. Ale mohl bych se na to připravit. Tady je zrovna auto, který potřebuji. Ježiš. Nechte mě. Že bych se ho připravil do garáže. Až ho budu potřebovat, tak abych ho tady nemusel hledat. Ale tohle bych našel, to spíš bych si měl vzít. To druhý. Ale to druhý je zaparkovaný u dětka, to zase vím, kde je. Když to tohle někde, no možná taky někde zaparkovaný je. Ale nevím, kde. Tohle bych musel najít někde na silnici, kde jede. Já jdu blbě. Jsem do garáže. Tady si ho schovám a když bych náhodou někdy dělal tu misi, ukládat si to nemusím teď. Nebo já si to radši uložím. Když jsem tam získal to auto, vzácný nebo vzácný ne, ale tak, policejní, to má. To jsem ani nevěděl, že ubíhá čas, když já si to uložím.
No, tak teďka zajdu k telefonu a to bude to sbírání balíčku. No, v tomto počasí teda to už vůbec. No, alespoň si to cvičně se dám. To failnu. Pak bych mohl ještě zajet na druhý ostrov. Nebo na třetí, teď nevím, na kterým to bylo. No prostě někam ještě zajedu pro nějakou misi. Tak. Odmáčknu. No, tady to je nejhorší poměrou. Za prvý kejvací auto, za druhý je to na čas. Za třetí musím sbírat balíčky. Ale to nejhorší, co je, že ještě kromě toho, že mě blokují ostatní auta, tak je nejhorší to, že tady poměrou ty gangstři a ničí mi to auto, že mi to pak čapne, kdybych to náhodou pozbíral. Ještě se musím naučit tuhle trasu, kterou fakt neznám úplně. No, ty, ještě se tady převrátím někde. 18 sekund. Každý balíček mi myslím přidá sekundu. Ale stejně to neznamená, že můžu jet pomalejš. Musím prostě jet, co to jde. No, a tady už do mě střílej. Zbytečně mě to úplně ničí. Úplně zbytečně mě to ničí, protože nebourám. Oni mě zničí, pak do něčeho ťuknu a bude po mně. Tady už by mi měli dát skoro pokoj. No, jednu vteřinu jsem si musel ukrat. Dočet jsem se, že prej nemusím sbírat všechny. Ale samozřejmě, když je nebudu sbírat, tak mi dojde čas. Takže já je sbírat musím. Co nejvíc jich potřebuji. Hlavně kvůli tomu času, nebo jenom kvůli němu. Tohle jsem minul, polda, to je pěkný teda. Jsem viděl, že je trvalo dlouho v oběd, tak jsem přejel. Všichni tady po mně šijou, tady to je zase druhý gang. Už jsem minul další balík. No, tak. To je konec. No a ještě... No. Tohle bude hodně těžký. Právě proto, že do mě střílejí ty gangstři. No nevadí, já jsem věděl, že to nedám. To bylo jen takový cvičný. Takže teď to vemu na druhý ostrov. Tam se podívám. Tam zkusím tuhle tu druhou misi. To je vlastně to samý, že zase po mně budou střílet tyhle ty. Ale aspoň už tam nepojedu dodávkou, tak to bych snad mohl přežít. Minule jsem to nepřežil, tak to ten polda furt po mně jde, nebo co? No to už je další. Takže k telefonu. Ve třetím městě už to mám hotový, ty telefony. Byť teda ta poslední mise jde pořád brát dokola, ale už se neukazuje na mapě. A tohle je taky pěkný na téhle hře, že ty města jsou takový malý vlastně. I když v nich pořád bloudím ještě, tak ale dají se rychle naučit na spaměť a člověk, když potřebuje někam zajet, tak ví kudy. Ví, kde odbočit, kde je a kam má jet. Kdežto v těch novějších hrách, nebo i v novějších GTAčkách, tak tam prostě to nemá šanci se člověk pořádně naučit. A nebo by to trvalo strašně dlouho. Tak je to sbírání aut, že jo? Co by to bylo jiného? To si nemusím ani číst, protože už tady nic jiného nezbývá. No ale počkej, ještě bych se mohl podívat, co to vlastně chce za auta. Yakuza Stinger, dětkovský auto a Diablo. A ten Yakuza Stinger, to je tady u té... To si teďka vrát nebudu, protože to tady je zaparkovaný. Si můžu vzít, kdy chci. Takže pojedu zpátky na ten první ostrov a dětkovský auto budu krást. No a v novějších hrách právě jsou obří města a tam člověk vlastně jede jenom podle mapy. Buď do mapy si dá nějaký waypoint, který mu ukazuje, kam má jet, kde má zatočit a tak. A vůbec to prostředí vlastně pořádně nevnímá. A nebo rovnou mise mu ukazuje, že kde má, kam má jet. Ale tady to za první cestu neukazuje, jenom bod na mapě, takže směr. A sám se musím rozhodnout, kudy pojedu, jakou uličkou.
A hlavně se ty města dají lehce, rychle naučit. Takže to se mi na tom líbí. A pak je taky dobrý to, že jak to člověk zná, tak on je vlastně přinucený jezdit po paměti, protože tady ani mapa jiná není. A když něco neví, tak se tam nedostane. Jako tady jsem dvakrát objevil nějaký skok. A už jsem ho potom nenašel. Ale to bylo tím, že mě to odvelelo zase na jiný ostrov a tady už jsem toho moc nedělal. Kdybych tady chvíli jezdil, tak ho zase najdu. Kudy to jedu? Ale škoda, že neudělali víc misí. Jakmile už jsem se tady začal trochu rozkoukávat, tak najednou jdi na druhý ostrov. Tam, jakmile jsem se začal trochu rozkoukávat, tak jdi na třetí ostrov a tam najednou hned ani jsem se tam nestihl rozkoukat. A konec. Já myslím, že mi to chytne. Ani jsem to nestihl doříct. No, co to tady máme? Ale celá loď? No ta by šla ještě odbouchnout. Tyhle ty jeřáby by šly odprásknout. Tady by se dalo ještě udělat tolik misí. To je škoda, že jich tady pořádně neudělali ještě jednou tolik třeba. A sakra. Já musím do něčeho nastoupit, tady nemůžu chodit takhle. Jestli mě odprásknou hned. Ať to vydrží, ať to vydrží. Nechte mě. Dobrý. Tady zajedu k dětkovi. Ježíš, já tam ani nezajedu. Tak tam dojdu, no. Tady už by mě nic nemělo ohrozit. Pokud tady nespadnu do díry. Hele, on je to vymakaný. Když procházím kolem stromu, tak to šustí. Maličkosti vymaknu. To bych neřekl teda. Že by si s tím někdo takhle dával práci. Kdo si toho všimne, že jo? Tak teď tady rychle odsaď vypadnout. Tady z toho prvního ostrova hlavně tady si jdou tři. No vlastně oni mě tady nemají rádi nikde. Bezpečně je to tady na tom ostrově pro mě jenom tam, kde nejsou žádní gangstři. To znamená tímhle směrem tam dozadu. Tam jak jsem jezdil s tankem furt. No to nebylo asi tímhle směrem, ale tímhle. No. Takže tohle odevzdám. Potom druhý mám tady v garáži. To je v pohodě, teoreticky by mělo být. Cestou by mě neměl nikdo zabít. To už je taková bezpečnější ulice. No a to poslední jakuzácký, to stojí na staveništi tady na tom druhém ostrově a mise by byla hotová. A s tím, já ho musím opravit. Jo. Do lakovny. Taky v každém městě tady je jenom jedna lakovna, není jich tady víc. To se měl asi zahnout. Takže člověk ani nemá dilema, že musí se rozhodovat, do jaký lakovny zajede, když tady je jenom jedna, takže nikam jinam nemůže. Je to všechno takový jednodušší a přehlednější. Takže. Prava. Teďka to nesmím zničit, nevím jak moc. Radši zkusím jet úplně opatrně, protože někdy do toho, někdy to člověk může trošku poničit. A někdy stačí jenom škrábanec a už je to špatný. A tak bych řekl, že to trošku poškrábat můžu. Protože tady jsou takové uličky, že... Toto sem to mám doprava, jo? To ne. Ne, tady to bude. No, bych řekl. Tak, tohle je jedno. Co, kam jsem to chtěl zahnout? Sem, jo, tady nic není. Nesem?
No, tady taky nic není. Tak, teď pro to druhý. Zase vemu to z toho prvního ostrova, protože to je těžší, tam po mně budou střílet. Když budu brát tady toho jakuzácký, tak tady po mně střílet nebudou. Jsem si měl vzít jiný auto, tohle je hruza. Ale já tam s tím dolezu. Moc toho nevidím, z toho auta teda. Aby tady byl pohled. Jo, oni jsou tady různý pohledy. Už nevím, čím se to přehazovalo. To se můžu podívat. Nastavení. Klaxon, změnit pohled C-čko, home nebo C, v autě, home nebo C. To jsem myslím zkoušel. No a fakt. A máme z toho GTA 2 nebo 1. Tohle je nějaký vyšší pohled, tenhle je normální. Tenhle je úplně za autem. Tohle mi vždycky vadilo v závodních hrách, kde ten pohled byl posazený moc dolů. Že člověk přesto pořádně nic neviděl. A nebo do dálky neviděl hlavně. Kam ta zatáčka třeba zatáčí, já jdu blbě, do prčic, tady to se vymýšlím. Já musím tenhle ten vysoký, no tak to tudy, no. Rychle pryč. Tamhle už je bezpečný. No tady z toho se jede, ale taky blbě. Prostě nějak tak divně ovládá. No, tady už jsem v pohodě. No, tenhle je lepší. Tak tady se ho vysvětlnu. Ještě bych si mohl vzít i úzinu, když už jsem tady, kdyby náhodou něco. Protože ta brokovnice, to je spíš proti mně, než aby mi to pomohlo. Tak, ale nemusím ho opravovat, protože jsem ho ještě pořádně nezničil. Ale to se určitě cestou stane. Ale na tu cestu si můžu dát jiný pohled. Zkusím chvíli tenhle. Jak se to zvedá a snižuje, podle toho, jestli přidávám nebo brzdím. Takhle jsem to nikdy nehrál teda. Já jsem hrál pořád s tím jedním pohledem, ale je to zajímavé. A takhle ani závodní hry nehraju moc, teda Gran Turismo mě k tomu donutilo používat takovýhle pohled. Ale nikdy jinak jsem to nehrál. Jsem hrál vždycky s tím pohledem za autem. Tady koukám přímo do auta. Kamera za... Co je? A hele, bug? Nebo ne, to není bug. To je asi nějaká filmová kamera, ona se přepíná sama. Sakra, teď nic nevidím. No, tak tímhle se to hrát teda nedá. A já tady blbnu a přitom mám dovíst auto, aby nebylo zničený. Používám tady nějaký filmový kamery. Radši ho dovezu takhle, když už jsem tady. Je ta odbočka tady. Sakra, už to být nemohlo. Tak. Tak tohle bylo v pohodě. A teďka to poslední, což by mohlo být úplně v pohodě. Sem, asi tady změním pohled. Jsem si změnil pohled asi u toho. No tak takhle bych vůbec zase nevěděl, kam mám jet. Takhle aspoň v dálce vidím něco. A ono je tam zrovna teďka mlha. Takže vím, kam mám jet, ale když bych to měl takhle, tak vůbec bych nevěděl, kam mám jet. Takhle to vůbec neznám, to je úplně jiná hra. A úplně jinak se to ovládá. Tady někam se zajelo dolů. Tady je to auto, co chci.
opatrně. Už jsem to trochu zničil, ale ještě to nechci, abych to opravoval. Schválně si tam dojedu takhle. No, je to tady hned za rohem, takže by to neměl být jako i problém. No, hned za rohem. Za pár rohama. Tady. Ježiši. Tak. A je to. 10 000. No a teď bych se ještě mohl podívat, co tam bude za další misi. Jenom tak pro zajímavost. Tak, ale ten pohled si teda musím... Ježiš, poldové. Musím změnit takhle. Tohle je nejlepší pohled. Tak, telefon je tady. Doleva, doprava je tam. To už vím. Po mně jde pouda. Nevadí, oni mi to dají i tak. Tohle bych si taky mohl zmínit tak. Kingdom Come, hele. Už tehdy věděli, že bude česká hra Kingdom Come. Jsem si nepřečet, co chce, nějaký starý zásoby někde. A rychle, takže na čas, no jo. Tak se podívám, co se tam děje. Doufám, že je to na tomhle ostrově. Je tam málo času, takže to bych asi stejně nestihl. Takže to musí být tady na tom ostrově. No, úplně blízko to není, se zdá. Spíš naopak. Pár sekund, já to nestihnu. Furt je to někde daleko. Ale tady. 40 sekund. Dá se tam zajet. Ještě někde dole? Co to je? Podzemní garáže? To je tady nějaký to metro, ne? Zase. Já jsem zajel někam blbě, ono je to nade mnou, nebo je to pod tím? Ale balík. Si mám balík aspoň. Tamhle to auto to není. Tohle žádný metro není, nebo je? Není. No a auto je někde nade mnou. Tak tohle jsem našel omylem. Tady. 4 sekundy. 2, 1. Ne. Škoda. Tak ještě jednou. Mám si tady něco rychlejšího. Sakra sem, kudy se odsaď jede. To je nějaká ulička. Ale to už se určitě nevíjíždí. To bude nějaký oficiální vjezd a výjezd. Tohle je nějaký divný. Nějaký propěší. Tak ještě jednou za telefonem. On je vlastně daleko, no. Ale tohle bych si mohl vzít, když potřebuji je trošku rychlejš. A nic mě tady neohrožuje, tak mi to snad nevyboukne pod rukama. A už jdou zase po mně. Tak. No, tak to vemu tudy. Stejně je to blíž. Ne, to není blíž. To je dál. No, nevadí. Vysklil jsem si v okno. Ještě by mě teda zajímalo, co se stane, když s Dodem vzlítnu a spadnu do toho
stadionu, jestli by to šlo. Tam by byla určitě nějaká kolize, že by to vůbec nešlo. Ale ne, to by se asi nestalo. Tam by určitě šlo vlíst. Ale pak by šlo jenom vlíst a spadnout ven. To by bylo celý. Ale možná se tam musí dostat. A možná tam bude schovaný balík. Když bych chtěl sezbírat 100. Ale že by počítali s tím, že se tam někdo dostane s Dodem. To nevím teda. Podle mě spíš počítali s tím, že s Dodem se nebude dát lítat vůbec. A já jdu blbě. No, uvidím. A přesto lidi přišli na to, jak se s ním lítat dá. No, tak nejedu blbě. Ono je to tak daleko, že akorát tady u toho vyjedu. No, tak to je paráda. Tak já jedu vlastně úplně dobře. Takže já to zase vemu. To, kudy jsem tam jel? To bylo tudy někde. Tady. Dolů ne, takže to sem. Tak. Co teď? Nemám je, doufám, zpátky. Dopis. Blá, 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 zdechni, zdechni. Mě zabijou. Co to je? Jaký sebevrach, omotaný bombou. Pryč! Jeď! Znič dodávky bláznu. Aha. On byl ještě nějaký třetí někde. Blázni omotaný dynamitem mě chtějí zabíjet. No, taky zajímavá mise. A já jsem měl jenom nějakou blbou úzinu. Na to potřebuju tam tu speciální zbraň. No, ale to teďka dělat nebudu. Teďka si to dojedu uložit. Sice nevím proč. Udělal jsem nějaký pokrok, udělal jsem pokrok, no. Udělal jsem misi. Ale to už jsem si uložil, ne? Já si to radši uložím ještě jednou. Lepší si to uložit dvakrát, než pak hrát něco znova. Tak, tady jsem doma. Myslím, že tam mám místo na jedno auto. Takže bych tam šoupnul sanitku. Musím vylejzat, a jo. Je to tak. Ještě se tam trefit. Tak. Uložit. No. No a to by bylo pro dnešek všechno. Ale i z toho GTAčka. To už jsem říkal i minule a myslím, že i předminule. A pořád to hraju. Takže nic není nemožný, ale rád bych začal něco dalšího. Takže uvidíme, jak se to vyvrbí. Takže zatím čau.